sláva. Autobus ještě nepřijel? Pane řediteli, tak ještě nedorazil. A vy si myslíte, že nepoznám autobus? Ale doktorka asi bude blinkat. No to ne. Tak jestli se poblije, tak já taky. Já to úplně nesnáším. Pane řidiči, prosím vás, nemůžete zastavit. A nemůžu. Už bych to nerozjel. Hele, a odkud jsou? Praha. Jo, tak to jdu vyměnit víno. Jsi ředitel, ne? Přece nechceš, aby nás dohnali? Nemá si vymýšlet takový píčoviny. Ludmilo! Ať na tebe nečekáme. Viděl. Já to neviděl. Ale já to viděl. Odklamu ještě jedno, abych to viděl. A co já? Ty jsi debil. Já mám oba kotníky v hajzlu, ty máš zlomenou ruku a ten má hlavu jako meloun. Navíc se vám málem ztratilo 8 lidí a všichni máme sračku. Kam jdeš? Do prdele, já si... Ten... To je dovnitř. Bíjáš! Bíjáš to! Škoda, že můžu jenom do hlavy. To bylo jako všechno. Nebylo. Já si dávám jenom pauzu. Který idiot vymyslel ten team building? Ty, Adame. Ahoj. Rozumíš tomu? Asi neumí číst. Ahoj. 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 Ahoj.